Vítejte tady na jednom z dalších pořadů, který pořádáme v rámci fotografestivalu, diskuzní odpoledně, který se bude zabývat tématem venkovských kulturních aktivit, protože venkovských galerií, nebo galerií, které působí na venkově, nebo galerie, nebo které působí mimo velká centra. Já bych tady přivítal naše hosty, takhle vleva, Denisa Bytelová a Sam Sraj, Sam za galerii Sam 83. Veronika Bramová za Kabinet Chaos Čítež. A Honza Freiberg za galerii Naschledanou ve Volyni. A jeden host nám ještě chybí, jeden host je na cestě, protože jede zdaleka a jede ze Slovenska a je zpoždění, takže přijde o něco později a je to Marika Smrková za festival Kukum. Teď bych předal slovo Michalovi Kindernerovi, který vlastně v rámci tadyhle vydávání Rur Art mapy, tedy jakoby mapy, která se zabývá tím tématem jako těch venkovských kulturních aktivit, uspořádal spolu s Lenkou Dolanovou výstavu galerie Školská 28, která jako dál tyhle ty galerie prezentuje a ukazuje jejich činnost vlastně v rámci té výstavy. No, já bych chtěl vlastně, já bych vás pozval vlastně na výstavu do galerie Školská 28, která se tím tématem zabývá. V podstatě všichni hosté, kteří tu jsou, tak jsou součástí té výstavy. Včetně tu Mariky Smrkové, která je na cestě. Ta výstava je, vlastně vychází tady z té mapy, kterou možná znáte, z Nurát mapy, kterou teda vydáváme s Lenkou Dolanovou v rámci našeho sdružení a ve spolupráci i s Tomášem s art mapou, jo, ta mapa vlastně je na každý rok trochu jiná, každý rok se tam něco nového objeví a vlastně nějak to se mapuje kulturní dění na venkově. Jsou to tady jenom kulturní, že nejsou jenom galerie, nějaký ateliéry, umělecký kolektiv, ale jsou tady třeba projekty, které jsou sociálnější, nebo víc sociální, jsou to třeba ekologicky zaměření a tak dále, takže ta funkce je vlastně, dá se říct, někdy mezi obrovou. Tak ta galerie Sam 83 vznikla, nebo byla otevřena v roce 2006 v České Bříze. Česká Bříze je 6 kilometrů severně od Plzně. A vlastně to její otevření nebyla nějaká jako nárazová věc, ale už to navazovalo na nějakou předchozí činnost. A vlastně teda předposlední výstavu jsme slavili desetiletý výročí otevření té galerie. No, takže ten vznik té galerie byl prostě podmíněný tím, že pro ty aktivity, které se tam děly, tak jsme chtěli nějakým způsobem zastřešit nebo jako proto vytvořit nějaký jako lepší zázemí. A tím vlastně jako ta galerie vznikla. Ten začátek byl takový jako organický tím, že se konalo několik společných výstav, kdy se začala formovat ten okruh lidí kolem té galerie. A vlastně ta předposlední výstava, která se jmenovala Nevím, jak tohle dopadne, tak byla výstava těch lidí, kteří se za těch posledních 10 let tam nějakým způsobem objevili, a to buď ve samostatný nebo v nějaký společný výstavě. Možná to, co je zajímavé, tak je to místo, protože tady se jedná vlastně o to, že to je teda Ruhr Art Mapa, tak ale ta volba toho místa, myslím si, že vždycky vychází možná z něčeho přirozeného, takže já asi úplně přesně nemůžu říct, že bych, kdybych zdědila domek na Kampě, že bych si neotevřela tu galerii tady. Vychází to samozřejmě z toho, že tady jsme, že to bylo po roce 89, kdy jsme hledali nějakou možnost pokračovat v té činnosti a měli jsme samozřejmě omezené prostředky, jak finanční, tak jakýkoliv jiný prostředky. Jako myslím tím prostředky toho, že vlastně internet byla věc, kterou zdaleka jako neměl nikdo. Bylo to placen, bylo to přes modem, takže všechno bylo možná malinko komplikovanější. Nicméně jsme volili to místo ne tak, že bychom odešli právě na úplnou samotu, dejme tomu do Nalžovských hor, ale snažili jsme se být a k tomu centru, co možná nejblíž, takže ta hodinová dostupnost od Prahy a vlastně okraj nějakého regionálního města, jako je Plzeň, pro nás byla asi nejsnazší cestou, aby potom jakoby nevyznívalo úplně nesmyslně to, čemu jsme se chtěli věnovat.
jo, protože my jsme to úplně necílili na to, abychom se stali galerií zaměřenou třeba právě na ekologii, ale chtěli jsme se dál zaměřovat na současné umění, pořádat rezidenční pobyty a nějakým způsobem jsme to, ale vlastně vůbec nemohli dělat ve městě, nemohli jsme si to dovolit, takže to vycházelo z nějaké jako přirozené možnosti, jak tu galerii otevřít. Taky ještě tady pořád byly pozůstatky takového jakoby určitýho jako akademického úzusu fungování galerií. Jo, bylo to na úplném začátku, protože vlastně ta činnost těch ateliérových výstav se váže někdy do roku 94-5. Jo. Takže vlastně se to dělo na základě těch ateliérových a zahradních výstav, nějakého setkávání, nějakých drobných rezidenčních pobytů. A potom se nám povedlo udělat malej přístavek na zahradě. No a v roce 2006 se vlastně teprve otevřela budova, která je to budova galerie. Na to následovala budova rezidenčního pobytu, která tam stojí zhruba 3 roky v České Bříze. A tak se to vyvíjí. Vydali jsme tuhle knížku vlastně k té předposlední výstavě, která mapuje tu činnost. Já vám ji pošlu, když byste si v ní chtěli listovat. Vlastně tam najdete i výstavu Tomáše Hrůzy, který tady, teď zrovna není Silvy, jo, tady Tomáše, Silvy i Veroniky Bromový, takže já vám ji možná takhle, jestli tam prosím tě dáš. Teď chceš něco říct? Tak možná je asi na tom zajímavý to, že to patřilo mezi takový ty galerie, které vznikly z iniciativy umělce, s Ráčesama, ale vlastně nakonec tím programem se to stalo jako takovou svébytnou galerii, s docela, myslím, zajímavým programem. Nebo ten program je, on je vypočitatelný a je vypočitatelný z toho, že se snažíme vlastně nějakým způsobem jako záplatovat takový díry, které tady na té současné scéně vznikají, nebo že nějakým způsobem to sledujeme, co se děje, a vlastně tou reakcí na to je ta záplata ve formě nějaké výstavy. Třeba co tam je takovým specifikem, že jsme zaměření na ostravskou scénu, že víceméně každý rok se snažíme věnovat prostor třeba jednomu ostravskému umělci, protože nám to přijde takový jako třeba vzdálený místo nebo nějakým způsobem specifický místo, jako i se specifickou vizualitou, která není nějakým jako hromadným nebo nějak obecně reflektovaná, tak to tam je třeba možná zajímavý. No, ono to není úplně tak, že bychom chtěli jenom záplatovat, ale určitě se ještě úplně obyčejně zaměřujeme na to, že vystavujeme svoje přátele, protože si myslíme, že úplně jako není možný v takhle malý zemi, protože se všichni úplně dohromady známe, jako snažit se o nějakou jako super objektivitu. Naprosto subjektivně prostě máme jakoby vytvořený ten okruh těch stejných lidí, kteří se víceméně samozřejmě těmi galeriemi postupně provystavují. Naše galerie se jmenuje Galerie Kabinet Chaos a jsme ve Stříteži, což je 180 km východně směrem, teda z Prahy je to zhruba autem 2,5 hodiny, podobně vlakem 3, se přestupuje ve Svitava. Do Svitav to trvá 2,5 hodiny, ze Svitav půl hodiny do Poličky lokálkou. A někdy to dělám na otočku, je to náročný, jako třeba dneska. A vlastně začali jsme v roce 2011, jsem umělkyně. A odešla jsem na venkov, takže nějak postupně to tak vzniklo, že jsem nechtěla ztratit kontakt vlastně s Prahou a vlastně tam byla taková hospůdka nebo bývalá škola a tam mě napadlo vlastně dávat takový jako nějaký přebytky, zbytky umění, víceméně, který jsme měli doma. Čem se říkala, nic tam není, tak lidi se tam třeba u toho piva budou o tom bavit, co to je jako za kraviny a tak. A takhle to vlastně zpočátku začalo a ty lidi se mi zdálo to zajímá a nikoho jiného tam nenapadalo do té hospody nebo klubu toho občanů Stříteže dávat něco jiného. Tak jsem se jich zeptala, jestli jim to teda nevadí a že teda zkusím si podat nějaký grant a že bych tam dělala prostě jakože regulární výstavy. A zeptala jsem se jich, jestli mě nechají, že bych se podívala, co je jako na té půdě, a oni mě tam pustili, to asi neměli dělat. A tam jsem zjistila, že je taková jako roztomilej prostůrek, že tam byla nějaká kancelář dřív, nějakých možná, nevím čeho, prostě ROH nebo hasičů, takový vlaječky tam byly divný a bylo to tam celý pokaděný odkůn. A protože k nám jezdí dobrovolníci v rámci programu WOOF, tak jsem některý ty dobrovolníky zneužila k tomu, aby mi tam pomohli ten prostor vlastně čistě umejt, jako vlastně
Tam šlo jenom o toho umejt, vyčistit vlastně od pavučin, od těch hoven. A byly tam takové hezké skříňky, to vám pak ukážu. A prostě grant mi vyšel, vlastně poprvé od Poličky jsem dostala, teď už nevím, jestli 15, 20 nebo tak tisíc. Takže jsem tam udělala vlastně první 4 výstavy a první výstava byla Jindřicha Štrajta. A tam přišlo neuvěřitelných 150 lidí a nevešli se prostě do sálu. A měla jsem pocit, že to jako je docela dobrý asi, že to tam asi bude fungovat. A idea byla vlastně přinést na tu vesnici teda něco, co tam není. A co já jako ta umělkyně z města, která má spoustu kamarádů umělců a vlastně může tam jako importovat, tak že ty lidi by prostě se s tímhletím jinak nesetkali, jo? A že to vlastně teda budu využívat k tomu, aby se lidi skrz to umění dověděli nějaký jiný informace, že tam k tomu budu dělat přednášky a aby si jako rozšiřovali obzory. A to jsem tam takhle dělala 2 roky v tom kabinetu. Tak tenhle ten pán v tom šedivém saku, to je pan učitel MOOC, který tam, nebo MOOC, mý srandovní jméno, který tam vlastně byl poslední učitel, který tam učil a to byl jeho kabinet, tady ten půdní prostor. To bylo jakoby vlastně docela jakoby drsný místo, protože tam nebyla voda tehdy a to bylo už, já nevím, kdy to bylo vlastně přesně, možná se tam učila naposledy někdy na přelomu 60. a 70. let, že děti ještě chodili do nějaký studánky třeba 500 metrů někam vlastně možná k nám, našeho dnešního jakoby bydliště. A že to byla dřív škola? To byla škola, já trošku blábolím všechno dohromady, a to byla škola prostě a chodili tam některý ty místní lidi. A tady jsem vlastně pozvala toho pana učitele a na toho Štrajta. Prostě Štrajta jsem pozvala, protože on byl takovej jako undergroundový galerista dřív a dělal vlastně výstavy na tom Sovinci a měl s tím jako obrovskou zkušenost a byl takovej průkopník, by se dal říct, takovejhle jako vesnických kulturních center. A navíc fotí ten venkov, fotíte vesnice jako celý život, jo. Takže mi přišlo, že to prostě bude bezva pecka jako pro tuhle galerii. A taky to tak bylo, jo? Opravdu tam ty lidi měli obrovský zájem a Štrejt to tam prostě vytapetoval svýma fotkama a vůbec nezaváhal, jako vůbec mě neodmítl jako a okamžitě prostě přijel a on je šílený, on vystavuje snad každý týden. No a tenhle pan Move tam přinesl to svoje album s těma žákama, jo? A to se tam promítalo, bylo to strašně dojemný, protože tam některý ty místní lidi prostě se ho pamatovali a teď ho leta neviděli a on je. Takže bylo to fakt, myslím, docela zajímavý. Tady paní Výčepní, manželka předsedy osadního výboru, který mě tyhle dva týpci mě nakonec z té hospody vypakovali ven, protože se ukázalo, že prostě to je z mý strany asi nějaký vpád, vlastně opravdu jako možná i násilný do toho prostředí. A já jsem prostě se rozjela, neznala jsem asi míru a zvala jsem tam třeba Rulera, Vytisku nebo Poláka s Jasanským. A oni to brali jako vlastně to umění fakt jako na ně nějakým způsobem teda útočilo, jo. A prostě na to nebyli asi připravený, asi jsem měla začít nějak pozvolnějc ještě víc, nebo jsem, pak mi docházely prostě různý strategie, jo. Jakože třeba jsem měla udělat předvýběr třeba 30 výstav a nějakým to tam odprezentovat a oni by si třeba vybrali, jakoby co je zajímá, ale to mě napadalo až vlastně potom. Bylo to takhle u silnice, jo. Nakonec, když mě vyhodili, tak jsem si říkala, aspoň je to dobrý, že teda se využije ten náš prostor, do kterého jsem to pak přenesla. A vlastně, že teda nikdo nepřijede ty děti, které tam běhaly vždycky o těch vernisážích po silnici. A vlastně pro náš prostor, který se jmenuje Chaos, podle knížky Timothy Learyho, teď nevím, Chaos a cyberkultura nebo něco takového, tak vlastně, že ten náš prostor dostane nějaký jako obsah. No, takhle jsem tam namalovala tabuly, otvírací hodiny, klubu, knihovny. Vlastně jsem chtěla, aby to mělo takový design té tabule školní, když to byla ta škola. Bylo to vlastně jednou za měsíc nebo za dva. Zpočátku tady jsou fotky, jak uklízíme tu půdičku ještě s nějakýma kamarádama a jak se připravuje ta výstava Štrajta. Tady ta pěkná skřínka, která tam byla. Já jsem hrozný staromilec, mě tyhle věci jako hrozně baví. Pak mi to bylo líto, že jsme to museli opustit, i když to mělo nízký stropy a bylo to vlastně trochu blbý, ale
Já jsem pak měla nějaký nápady zase ještě na rozšíření vlastně toho prostoru pro místní matky a děti, že by tam vznikl vlastně oproti té hospodě takový jako jemnější klub, kde bychom se mohli v zimě třeba scházet a vařit si čajíčky a děti by se tam mohly hrát a by se tam mohly povídat a prohlížet třeba nějaké knížky nebo tak. Ale to prostě zase ten místní šéf to bral jako určitý ohrožení toho, že já bych tam mohla asi získat nějaký vliv vlastně na ty místní lidi, a takže to prostě nevyšlo. Tady vám ale prostě... Ale tak přesunutím k vám, jako ty lidi nepřestali všichni chodit, ne? Jako, že pořád tam jako... Ne, tak nějaký lidi chodí, ale prostě ne všichni, protože, nebo ne tolik jako, nevím. Prostě taky to vzniklo tak, že tam vlastně žiju. Našla jsem si tam manžela, dřív jsem tam měla chalupu, kterou tam teda ještě mám, ale nepoužívám ji, že nestíháme se starat o dva baráky. A takže to vzniklo taky z nějaký mojí jako regulární životní situace. A tady je třeba, to jsou fotky ze sympozia, který tam dělám v létě. Učila jsem asi 9 let na akademii, vlastně pak jsem tak nějak, vlastně už jsem se přesouvala tady na tu Vysočinu a tak nějak to na té akademii končilo. Ale zřejmě nějaký můj podivný nastavení, jako asi trochu jako by bejt s těma mladýma lidma, nebo nechci nikoho nic učit, ale vlastně mě baví s těma mladšíma lidma má bejt a baví mě dávat lidi dohromady. Jinak se můžete podívat na naše stránky a tady jsem přinesla náš takový, bylo mi sdělené, že ta grafická úprava je strašná, jako souhlasím, ale dělám to sama na koleně a většinou v nějaký šílený rychlosti a účel tohohle kalendáře kříženého s dokumentačním biletinem byl k tomu, aby vlastně se to dostalo k těm místním lidem do bytu, jo, a aby se jako zvykli na tu galerii tímhle způsobem, což se jen částečně teda podařilo. Galerie na shledanou. To, co jí jako rámuje, je smrt. A vzešla v podstatě ze souhry okolností, protože při 6 lety jsem odcházel vlastně nedobrovolně z galerie Klatovy Klenova, ještě s dalšíma odbornýma pracovníkama. Souběžně mi do toho umíral táta a kamarád, který vlastně ve Volini ve 3000ovém městečku v jižních Čechách zrovna nastoupil do Městského muzea, tak mi nabídnul, jestli bych tam nechtěl udělat nějakou jako galerii. A nabídnul mi pár baráků, mezi nima byla škola, pak nějaká sýpka a pak taky tahle ta smuteční síň, která se nedostavěla v 80. letech, protože už koncem nebo po roce 89 už tomu nebyla v podstatě politická vůle. A já jsem pochopitelně sáhl po tady tom, protože jsem vlastně nějak tu smrt tou dobou řešil osobně a pak mi to jako přišlo jako nejlepší prostor. Prosvětlený, veliký a souběžně jsem ještě taky nějak se předtím věnoval jako kurátor fotce a to mě nějak jako neuspokojovalo a říkal jsem si, že malba jako je víceméně jako fyzičtější způsob jako práce a není reprodukovatelná, nemůže být všude a vždycky a někde zároveň a chtěl jsem, aby tam to umění vlastně bylo jenom dočasně, stejně jako vlastně náš život tady. Tak vznikla galerie na shledanou. Druhý rezident byl Pepa Bolf, získal jsem relativně brzy peníze z Ministerstva kultury, díky tomu jsem si mohl taky vlastně dovolit jako autory, který už měli větší jako renomé, ale samozřejmě nejenom kvůli těm penězům, protože ten prostor umělce láká, nejenom jako tím, jak je velký a že tam musí vlastně něco protrpět. Přijedou na rezidenci na týden, na 14 dní a musí tam v podstatě něco udělat za každou cenu. Ale pak i ta smrt, kterou jako současná civilizace vytěsňuje a v současném umění jí taky vlastně jakoby není tolik, kolik by si zasloužila a pokud tam je, tak není v rámci toho velkého mystéria, ve kterém smrt byla vždycky součástí jako kultů a náboženství.
vlastně tohle mi v průběhu té práce v galerii na Skleněnou docházelo, nedošlo mi to pochopitelně na začátku, že vlastně ta smrt a umění je jakoby velikánský téma, který by stálo za to jako znovu propojit a bylo by dobré, aby nám vlastně jako pomohlo v reálném životě. Tohle to je Blanka Jakubčíková. Tahle výstava se tam setkala jakoby z nevolí ve Volině, protože tam byly vyobrazen mrtvý těla. Paradoxně jako ty mrtvý těla se tam denodenně pohřbívají a je jich plný zbytov, ale tohleto jako exemplární vyobrazení a ještě touhletou jako komiksovou formou místní jakoby popudilo, ale nějak jsme to přestáli. Noviny Galerie na shledanou, ty se zabývají vztahem mezi smrtí, výtvarným uměním a architekturou. Spůlky se věnujou, já vám takhle pošlu třetí číslo, spůlky se věnujou vlastně těm výstavám, co tam proběhly, a spůlky mají něco jakoby takovou teoretický okýnko, a to první číslo se věnovalo vlastně tomu místu jako takovému, protože mě přišlo důležitý jakoby zmapovat vznik té smuteční síně. Tadyhle je jejich grafická podoba, kterou dělal Petr Hrůza, ty malinký figurky, je komiks od Jana Turnera. A tohle to je taková vlastně žurnalistika o tom, jak vznikla galerie na shledanou. A celé číslo bylo v podstatě věnované funerální architektuře, jejímu vlastně jako přechodu od vlastně krematorií až do té úplně jako ateistické podoby smuteční síně, jak ji známe vlastně jako z českých zbytovů. Tohle byl rozhovor s panem Šépkou, s architektem bývalý sdružení architektů HŠH, pokud se nepletu. A ten někdy před pár lety dělal smuteční síň, účastnil se soutěže na smuteční síň do Roudnice nad Labem, tu nevyhrál, ale mě přišla zajímavá. Tohle výstava Tomáše Vaňka už nebyla tak jakoby zobrazivá jako ty původní výstavy. Já jsem šel jakoby cestou jako kompromisu a prvních asi pět výstav byly malby na zdi. Kromě toho, že jsem chtěl jakoby tu malbu nějak akcentovat, tak se mi zdálo, že i pro to prostě přijetí v té místní komunitě bude lepší jako prezentovat jako umění, které je jako zobrazivý, pochopitelný, jako figurální, spíš než jako konceptuálnější. A Tomáš Vaněk je právě z té řady těch konceptuálně jako uvažujících umělců a rozhodl se, že tady v té galerii vlastně jakoby diváci budou pochopitelně, jak je jeho zvykem, jako participovat na té výstavě, a namaloval asi 20 kilometrů tam nachodil a namaloval na tady tom jasanovým proutku přes nějaký fix takovouhle jako spirálu, a diváci, kteří tam pak v průběhu té výstavy přicházeli, tak dělali to samý a vlastně jako zažívali v podstatě ten čas jako v té smuteční síni, a ten čas se promítnul jako do té malby a zůstal tam pak zobrazený. Dobrý den, volám se Marika Smreková a momentálně jsem studentkou doktorandského studia v Brně na JAMU. Vlastně absolvovala jsem činohernou režiu a původom pochádzam zo Starej Ľubovne, čo je zhruba 20-tisícové mesto na severovýchode Slovenska. Je to zhruba 20 km vzdušnou čiarou od Vysokých Tatier na severovýchod k poľskej hranici. A chcem vám predstaviť festival, ktorý vlastne prebiehol tento rok po 5. krát. Jeho názov je Festival UMUM. Pričom prvé 4 roky sa profiloval ako medzinárodný divadelný a filmový festival. A vlastne piatým ročníkom sa zmenil na Festival nezávislého súčasného umenia. Pričom akoby základnou myšlienkou bolo vrátiť sa po štúdiách do svojho rodného mesta a priniesť tam súčasné umenie, ktoré som predtým, než som šla študovať, nemala možnosť tam zažívať. Vznikol vlastne každoročný program, zhruba trojdňový, kde prišlo zhruba
50 až 100 umelcov na 3 dní do Starej Ľubovne z viacerých krajín, prevažne z Európy. Ak najviac akoby sa nám podarilo získať divadelníkov alebo tanečníkov z Lotyšska, z Francúzska, Belgická, z Maďarska. Komunikovali sme s tureckými umelcami. Snažili sme sa akoby získať čo najviac medzinárodnú účasť a zároveň dať priestor aj začínajúcim umelcom z Českej republiky a Slovenskej republiky. A vlastne ten koncept prvých 4 ročníkov bol zameraný na to, že divák, ktorý pochádza z malého mesta a častokrát nemá ten kontakt so súčasným umením, sa má možnosť zoznámiť s čo najväčším možným spektrom hlavne toho súčasného divadelného dramatického umenia. Vzhľadom k tomu, že v meste nemáme divadelnú budovu, iba starší komunistický kultúrny dom s červenou oponou a s vyvýšeným javiskom, tak sme sa snažili celý program rozprestrieť do rôznych častí mesta, či už do nejakých priestorov autoservisu, do rôznych nádvorí, hradu, do lesa, do napíšu zónu, pred kostol a vlastne akoby získať priestor, v ktorom v danej hodine je najviac lokálnych obyvateľov, ktorí sa môžu toho programu zúčastniť aj bez toho, že by sami akoby plánovali na ten program zajsť a nejakým spôsobom takto akoby dostať to umenie bližšie k tomu divákovi žijúcemu v menšom meste. Tým, že som režisérka, nechcela som akoby tie roky si tam vytvárať akoby platformu pre seba, že budem priťahovať svoje projekty z Brna a prezentovať sa voči svojim obyvateľom. Chcela som sa akoby dostať do pozície organizátorky a produkčnej a skôr dávať priestor svojim vrstevníkom alebo kamarátom umelcom, ktorých som stretla na štúdiách, či už v Lotyšsku, v Bruseli alebo v Čechách na Slovensku. A vlastne nejak si diváka akoby vychovať k tomu, čo je vlastne mne same blízke. Vlastne stretávala som sa prvé 4 roky aj s konfrontáciou s lokálnym obyvateľstvom, pretože častokrát tie projekty boli experimentálne a neveľmi prijaté. A vlastne ľudia mi kladli otázky, prečo to robím, prečo ako by chcem ukazovať im niečo, čo sa páči mne, prečo by to mali vidieť aj oni. Vlastne väčšina programu bola zadarmo, prípadne za dobrovoľné vstupné, čiže vlastne ako pochopili, že sa nejedná o projekt, ktorý chce na seba zarobiť, alebo vlastne hľadali akoby cieľ alebo zmysel celého festivalu. Niektorí, ktorí prišli na prvé 2 ročníky, napríklad už neprišli na ďalšie ročníky, pretože práve sa dostali do nejaké konfrontácie. Naopak niekto neprichádzal prvé roky a teraz prišiel na 5. ročník a vravel si, že ľutuje, že nezažil predošlé ročníky. Prvé roky prevažne navštívili festival mladší diváci ako vo veku 15 až 40 rokov. Veľmi ťažko sa mi tam dostávalo staršiu generáciu, pretože práve sa jednalo o program v netradičných priestoroch mesta. Takže pre staršieho diváka to bola výzva ako zájsť sa pozrieť na divadlo, ktoré sa odohráva v lese alebo pri rieke alebo v autoservise. Vlastne teraz prebehol 5. ročník a z plánovaných 2 dní nakoniec sa vytvoril 4-dňový program a prvý rok vznikla pevnejšia dramaturgia festivalu. Súviselo to s tým, že mňa osobne sa dotklo to, že do parlamentu tento rok akoby postúpila strana, ľudová strana Slovensko s pánom Kotlebom a vlastne to vedomie toho, že na východnom Slovensku získal najviac voličov. Ma vlastne akoby šokovalo a rozhodla som sa profilovať festival viac do multikultúrnej tematiky, pretože vlastne región, v ktorom Stará Ľubovňa leží a jeho história je veľmi multikultúrna. Do roku 1950 tam žilo viac ako 6 až 8 národností. Či už to boli Rusíni, ktorí tam dodnes žijú, Rómovia, predtým Židia, Nemci, Maďari, ktorí tam študovali na gymnáziách, Poliaci, Gorali, Slováci. Bolo to veľmi multikultúrne prostredie. Netvrdím, že vždycky tie vzťahy boli zvládateľné, ako častokrát tam vznikali konflikty medzi jednotými
národnostiami či etnikami, ale vlastne tá história je veľmi pestrá a veľmi multikultúrna. A tak vznikol koncept, ktorý každým rokom chce pripomenúť vzťah medzi jedným národom a tým druhým, ktorý je ako slovenský, a s daným miestom, ktoré je to mesto Stará Ľubomňa. Vlastne vzhľadom k tomu, že 8 rokov žijem v Brne a v Českej republike, tak mi bolo najbližšie proste začať témou Česi, Slováci a Stará Ľubomňa. A tým pádom akoby celý program štvrťový sa týkal tejto témy, akoby histórie vzťahov Čechov a Slovákov k danému miestu. Takže vlastne tento rok diváci zriadli či už filmy z česko-slovenskej kinematografie Novej vlny, alebo to boli rôzne filmy akoby zamerané na hlavne tú slovenskú a českú spoluprácu. Boli tam projekty, ktoré sa týkali divadla. Napríklad jedna inscenácia sa hrala ako rituál v lese, kde sme sa zriekli použitia generátorov, ale vlastne vytvorilo sa zhruba 12 ohňov a performeri akoby hrali v tomto priestore. Súviselo to aj s tým, že tí obyvatelia strašne radi chodia vo voľnom čase do lesa a na vytváranie, vytvárajú si oheň a posedia si proste pri lese. A vlastne pre mňa bolo zaujímavým prekvapením, že ich tam prišlo do toho lesa 300. A pre mňa to bolo po 5 rokoch akoby taký prvýkrát akoby pocit, že ten festival sa chytá. Lebo tie prvé 4 ročníky boli fakt ako pár divákov, mladých ľudí, ktorí sa o to zaujímajú, a tento rok ako po 5 rokoch akoby sa ukazujú plody tej práce, že ľudia majú záujem o ten festival. Ale fakt je to proces. My máme připravené nějaké otázky, na hodně otázek vlastně si sami vlastně prezentující odpověděli sami, takže možná já bych tu diskusi teďka otevřel, nicméně začnu možná teda takovou první otázkou. Vlastně působit někde také na venkově nebo v nějakých centrech, vlastně mimo vlastně nějaká centra, je vždycky jako vlastně běh na dlouhou trať. A vlastně se ukázalo, že všichni prezentující mají nějaký vztah k tomu místu, ať už teda se tam narodili, anebo tam zřídili dům, anebo se tam přestěhovali, anebo jak jsem pochopil, taky jsi odtamtud. Jak to vlastně jako jde do přiblížit se k komunitě, jak jako vnímáte vlastně ten vývoj té komunikace, případně té spolupráce, a případně jaký máte třeba největší zklamání, naopak největší úspěchy s tou místní komunitou? Já to jenom uvedu na pravou míru, my jsme vůbec nic nezdědili. Tak jsi odtamtud, nebo nemáte to úplně, tak to je ten vztah, to je ten příklad vlastně složitější, kdy vlastně asi ho musíte jako vlastně najít. Já jsem taky jako jela v chalupu už dávno, od roku 96, nebo něco takového, pak jsem se tam skrz tu chalupu vlastně vdala a žiju tam 9 let a pořád jsem si kladla otázku, proč já tady dělám týhle prdely vlastně. A pak jsem zjistila, že odtamtud pocházejí moji předci. 30 kilometrů odtamtud, že moje prababička, praprababička, praprapra, předci jako tam, jo, a že nevím, já nějak věřím na to, že mě tam jako nějaká energie se přitáhla, že to není úplně náhodné. Tak já jsem tam jakoby z nedaleka 10 kilometrů vedle. Vztah s místním publikem zprostředkovává Městský muzeum ve Volyni, který dělá tu jakoby obvyklou vlastivědnou funkci, to znamená, ukazuje jakoby ty místní dějiny té hmotné kultury, takže je tam všichni vlastně jakoby znají a mají jako rádi, protože jako diváku neukazují současné umění, ale něco, co znají, nebo co znají jejich předci. Takže v tomhle to mám obrovskou výhodu a bez nich bych tam existovat prostě vůbec nemohl. Oni vlastně vytváří jako takový pozadí, institucionalizují jakoby galerii na shledanou a taky přivádějí vlastně jakoby diváky, protože třeba čtvrtina diváků je jako od ní. A co se týká toho, jestli bych jakoby dělal nějakou jinou galerii jako tam a jinde, tak jakoby možná jo, ale vlastně tahle ta okolnost nebo jinak jakoby přišlo zajímavé, že právě to není ta jakoby white cube, ta bílá kostka, která je přenositelná jako kamkoliv, kdykoliv a může tam být cokoliv. Ale že je to vlastně galerie, která je formovaná tím místem. Jakoby bez toho místa by ta galerie nevznikla. Že jakoby ty okolnosti stejně jako
ta smrt, která jako je širším prostě rámcem než umění, pochopitelně, tak i ty vlastně okolnosti jsou taky širším rámcem. A to se mi na tom právě jakoby líbí, protože jakoby se mi tam líbilo jako přijmout v ten daný okamžik jakoby tuhle tu možnost jako pracovat jako s takovouhle silnou jako energií těch okolností a nechat jakoby tyhle ty okolnosti působit na umění a čekat jakoby co z toho vznikne. To je... Já jsem tebe možná přerušil. No, já jsem tím jakoby nemyslela to, že to, že bych se nějakým způsobem mě nezajímala ta práce mimo centra, teda jedno centrum, že jo, v České republice. Ale spíš to, že vlastně ty, i u Honci si myslím, že on, kdyby to byla, kdyby ta síň stála možná v jiném městě, že to vždycky způsobí spíš ty okolnosti času a ty možnosti, které přijdou během toho života. Myslím, že i u Veroniky vlastně, jo, že to jsou vlastně věci, které nemůžeme úplně předvídat, ale spíš jsem tím chtěla říct, že potom je důležitý ten způsob, jakým s tím zacházíme, nebo u mě bylo důležitý spíš to, jak, do jaký míry se ten člověk vlastně je ochoten přizpůsobit. A já jsem jenom vlastně chtěla říct, že já jsem zas až tak se přizpůsobit mohla jenom, jak říkám, do určitý míry, protože já jsem vlastně s žádný předky, ani nikdo v mém okolí nikdy nebydlel na vesnici a pro mě to bylo fakt docela náročný to tam zvládnout, takže jsem i poctivě pozorovala, jak se mám oblíkat, což se mi, jo, jakože tepláky, zástěra, jedny ponožky, druhý pantofle, což se mi tak zhruba po těch několika letech povedlo předčít, protože já tak chodím, ani už tak nechodí, jo. Takže, tak jenom, že vlastně pro mě to nebylo úplně tak samozřejmé, možná jako pro někoho, kdo už tam byl, o to víc teda mi to baví asi, nevím. Možná tak. Mě se zbavilo tam objevit prostě něco, co jako je nevyužitý a s čím se dá něco dělat a kde můžu propojit svůj zájem o umění, nějaké své znalosti a kontakty a že tam můžu něco přinést, jako prostě, že co já tam jako umělky můžu přinést, zhruba tohle. Takže vlastně jsem chtěla nějak přispět k rozvoji občanské společnosti v malém místě, jo, prostě mými inspirátory určitě jsou Václav Havel, který vlastně v tomhle smyslu mluvil, jako, který ho miluju čím dál tím víc, když vidím ty sračky, které se tady dějou. Prostě a třeba Bohuslav Blažek, jako ekosozakladatel u nás ekosociologie, tak máme takovou knížku Venkovy, zajímavou, kterou nevím, jestli jste v rámci jako festivalu Fotograf zkoumali, ale je to zajímavá kniha. I tam vlastně navrhuje různé strategie, vlastně se jako těm lidem přiblížit, jak jim ukázat vlastně, co je jako fajn. A že byly přetrhané prostě ty tradice nějakým způsobem a i určitá citlivost těch lidí třeba na venkově, jo, s čímž já tam jako dost nějak jako bojuju nebo se s tím trochu snažím nějak pracovat. A jenom jsem chtěla k tomu ještě říct, že já třeba se teď hodně soustředuju na děti, jo, že vlastně pracuju s těma místníma dětma. Děti jsou prostě úžasně otevřený a i mladí lidi, ale bohužel od určitého věku mi přijde, že tam prostě je totální jako blokáda. No. Že nevím, jestli s tím ještě hnu, a že přímo z té naší vesnice vlastně k nám chodí pár lidí, jako mezi jedním až deseti. Přesně, to jsem taky chtěla říct, že u nás to, jako to publikum z těch místních tvoří třeba, nevím, 10-20%, že víc asi ne. Mm-hmm. Ale třeba jako 8 dětí, jo, tam chodí na workshop přímo z vesnice. Mm. Ale z jiných míst tam chodí prostě spoustu lidí, jo, okolní vesnice, Polička, Tyliše. No, a doma není nikdo prorokem. Doma není nikdo prorokem. A jakým způsobem třeba jako pracujete s tím, myslím, nebo jako máte metodu, jako jak je tam dostat, nebo jak šíříte ty informace třeba? Tak jako... na Facebooku to funguje asi nejlíp. No. A pak tam je zpravodaj Jitřenka, do kterého přispívám. Občas stihnu přispět do Litomyšlské Lilie, ale do té už málo. Teď mám dvě malé děti, prostě vůbec nestíhám, jak bych chtěla. A posílám pozvánky a SMSky taky. Máte tam místní rozhlas? Rozhlas máme, ale k tomu mě nepustí. Já jsem posílala do asi 4 místních nebo okolních vesnic, ale do té místní vesnice. Ale vlastně ten účinek byl nulový, protože vlastně ty lidi se jako o té informace dozvěděli, ale vlastně, že by jako to někoho přivedlo, to ne. Tak oni jsou ty galerie na těch vesnicích takový jako komnaty hrůzy, že jo? Protože tam pořád ještě dochází k tomu, že oni nebyli jako dostatečně lidi dřív propojení, aby chodili do galerie a nějakým způsobem reflektovali současný
současné umění, takže oni se na jednu stranu bojí, co je tam čeká, že jo, protože pokud tam hrajou Schwarzpriori, já se jim nedivím, že jo. A, ale na druhou stranu taky mají určitý ostych, jestli oni jsou dostatečně dobří na to, aby oni mohli jako být součástí něčeho takového, jako je prostě výstava v galerii. Jo. Že vlastně pořád ještě tam jsou ty věci, na které narážíme, že ten člověk má určitý ostych vstoupit jenom do těch dveří. Jo. Ve chvíli, kdy oni začnou chodit, tak pak už prostě na ty výstavy chodí dál a nějak se rozpustí ta obava. Ještě já jsem, jenom jsem říkala, že jsem osobně roznášela 2 roky pozvánky, každý z tý stříte, že jo, ale to jsem teda vzdala. To teda to už prostě já jsem to prozatím vzdala, protože prostě teď relaxuju. Jo, to tisknutí těch papírových pozvánek v těchto místech je pořád, myslím, ještě důležitý. Jako funkční vlastně. Já to padáte samozřejmě, jsem tohle pobala tady. Tak vy děláte vždycky skvělý občerstvení. No jo, taky, no vlastně. No, jaká to není. Ale ta výchova, tak jak říkala Veronika, tak tím vlastně jako taky děláme doprovodný programy k výstavám a chodí tam od školek vlastně po vysoké školy, že vždycky jako na každou tu výstavu dorazí prostě jedna jako věková skupina, jo, že tím se jako to taky jako do budoucna odbourává, ale zatím takhle nízký procent. A pak teda hodně pomohl ten osobní kontakt. V okamžiku, kdy tam prostě s lidmi jakoby mluvíme a vysvětlujeme jim, jako to, co jde, že jde o provokaci, že to má spíš jako lidi spojovat, že zbytov nemusí být prostě jakoby místo mrtvý pěty a že se tam dělo spousta věcí ve středověku třeba. Takže to mě najednou jako dochází k tomu, že vlastně se mění jakoby jejich vztah k tomu místu, jejich vztah k umění a mění se i jejich vztah jakoby ke smrti jako takový, když to asi jako nepatrným způsobem. Máme trošku smůlu, že tam prostě předseda osadního výboru prostě se cítil nějakým způsobem ohrožený jako mýma nebo našima aktivitama. A bohužel je to člověk, který se tam lidi trošku bojí. Jo, nebo s ním nechtějí mít problémy, takže vlastně radši třeba někteří nepřijdou, aby se nezavařili. Jo, tam prostě byla jako malá místní mafie. No. Pro nás propagácia pomohla v tom, že viac počúvam ľudí, ktorí mi kritizujú alebo radia. Tedy som bola trošku ako citlivá na to, keď mi niekto vravel, že je to slabo spropagované. A on poradil mi, že prečo si nezavesím banner, ako sa vešia na jarmuky. Pred vstupom do mesta, tak tento rok som kúpila strašne drahý banner a fakt som to pre tie všetky auta tam zavesila. A prišlo mi to strašne vtipné, tam vidieť ten nápis Festival nezávislého súčasného umenia, ktoré uvidí každé auto v ďalší týždeň, ktoré vstupuje do mesta. A vlastne aj takýto druh propagácie, ale najviac funguje osobná. Ako tento rok som navštívila všetky hospody pred festivalom a napríklad zaňala som motorku do predstavenia, zaňala som horolezca do predstavenia a tým pádom, že som do toho zapojila lokálnych ľudí, tak vlastne ako celá partia horolezeckého klubu prišla sa pozrieť na toho horoleca, ktorý v tom predstavení hraje. Ten chalán, ktorý mi požičal motorku, stiahol 30 ľudí, lebo je tam jeho motorka proste v tom predstavení. A nejakým spôsobom takto sa rozšírili tie siete. Ten festival je to taková forma, je asi jako přístupnější, že jo, než jako by ta výstava, nebo jako, že možná tak jako, že přitáhne víc těch lidí, že jo. U divadla je to silnější, u prednášok a i film má menší nastupení diváků. Možná je to o tom formátu té galerie, že jo, který je vlastně možná trošku přežitej, že vlastně, a si myslím, teda já jsem s chodou okolností taky působil chvíli na venkově, kdy jsme se snažili teď spíš tak vzdáleně o nějaký akce, vždycky se ukázalo, že když ta akce se nedělá přímo v tom prostoru, který najednou byl posvěcený jako nějaký teda to místo té galerie, tak kam se lidi jako báli, že jo. A když to bylo venku, když to byla třeba jednou procházka, kdy vlastně ta galerie se stala, že jo, jo, ta procházka, vlastně ta cesta, na který byly třeba ty artefakty nebo přednášky, tak tam najednou přišlo spoustu lidí, že možná je to právě takový, že se lidi bojí vlastně vstupovat do těch soukromých. Přesně, no, takhle taky máme trošku, no. Že tam chodí ty lidi body jenom než jako ve přímo z té vesnice, protože tam, že to je vlog, přesně, že to jako k někomu nenáštěvím. To je ta otázka, kterou vlastně jsme řečili na začátku, když jsme otvírali galerii, tak jsme kvůli tomu dělali vlastně poměrně takovou jako i petici o tom, jak vlastně se jak se ty lidi snadno vlastně přimykají a to je ale i s tím, když chceš ty lidi vyvést ven, jo. Ty prostě vyvedeš ven, to je aktivita, to je prostě výletíček, jo. Ale ono jako já si pořád jako myslím, že nemám kvůli tomu chuť vzdát jako takovou tu klasickou, jak ty říkáš, že si myslíš, že ten formát možná už nemá smysl. Tak já si pořád myslím, že teda smysl má. No. Ale já jsem se spíš chtěla zeptat vás,
Samovi, jestli jste třeba měli nějaký formát, kdy jste měli pocit, že to víc zarezonovalo třeba s nějakou komunitou, ať už v Český Bříze nebo třeba na Šumavě při nějakých vašich akcích. Já se vlastně na to moc nezaměřuji. Já bych byla upřímná, tak spíš mi šlo o to jako vytvořit možná skupinu lidí, kteří spolu jako prožijou život. Vůbec mi vlastně nejde, úplně nemám jako prioritu to, jestli já zlomím návštěvnost, jo, nebo cokoliv z těch věcí. Šlo mi o to, a teď jsem vlastně přemýšlela o tom, že už nebudu dál vlastně vystavovat nový autory, protože už si myslím, že nemám kapacitu na udržení těch lidských vztahů, o kterými tam jde vlastně asi ještě úplně nejvíc. Říkala jsem, že je to úplně jedno. Já jsem vlastně z úplně jiného prostředí jako punkových výstav, kdy jako vůbec nešlo o nějakou jako prezentaci vůči veřejnosti. Jo. Ono se to z toho vždycky postupně buď stane, nebo nestane. Jo. Jako já tam nemám žádné očekávání vrcholu. Jo, ani jsem to nepozorovala, takže teď jsem si zrovna říkala, že možná už je nás tak dost, viď? Že už to vlastně stačí. Že už možná stačí k tomu setkávání, jakože si myslím, že to štěstí jako nemůžeš do nekonečna přenášet nebo někam jako stěhovat. Jo, to není asi úplně úkolem toho, co my tam děláme, proto vlastně jsme postavili ty rezidenční blbosti. Teď jsme si koupili zase něco příšerně spadlýho a zase si myslíme, že tam budeme něco dělat. A tak nějak jako nehledím na tohle vlastně, no. Ale celkem zajímavý, z Loreto Bell máte absolutně opačné koncepce, že jo? Jedno je takový osobní projekt kamaráčov a druhý je naopak vlastně nějaký vyzotvírání světu a všeho. To je úplně opačný přístup, jestli tam dobře rozumíte. Nebo Jankovský, to je různý možností, že jo? No, jako jo i ne. Jakože my máme, jsou, no. Ne, tam jsou třeba, já nevím, u těch rezidencí, tak my věsíme ty otevřené výzvy jako na ty vyloženě zahraniční servery a ty lidi se k nám hlásejí, jako, aniž bychom se znali, jakože tam jako, ještě jsou další máme kanály, jako naplněnou tu kapacitu. Kanály jako dalších přístupů, ale protože nám se to opravdu jako dostane do toho osobního života tolik, a už jako asi opravdu jako to nejde dál. Že prostě máme moc kamarádů, no. Už teď. No. Že vlastně hodně lidí to u nás zná, takže ví, že u nás kontinuálně prostě pořád někdo žije, že jo. Že už vlastně někdy nevíme, kdo jsme, jako no, kolik. Jirka Ptáček to jednou někam psal, jako, že jsme rodina současného umění, no, tak jsme jako moc velká rodina. No, takže jsem jenom myslela, abych to vlastně spíš nepokazila tím, že budu právě někde tlačit na pilu a ještě jako chtít mít jako víc lidí a lepší něco. By mě zajímalo, jestli vlastně vás nenapadlo někdy v rámci toho, co na tom venkově přirozeně je. Já nevím, jak konkrétně, co přijde, co u vás prostě, jestli tam máte hasiče, nebo nějaký taky místní lidovou knihovnu, taky ty věci, co oni tam přirozeně mají, nebo prostě v Bříze máte tyhle jako šílené leto. Tak jestli vás nenapadlo vymyslet formou prostě nějakých jako jsme zkoušeli různý věci, jo? Třeba vlastně to začalo takovýma jako plenérama ateliéru performance v Brně, že Tomáš Ruler, který tam učí to performance, tak vlastně má nedaleko chalupu. Takže vlastně je tam taky takovej jako místní a chodí na hodně těch vernisáží a vlastně jsme s těma studentama jakoby propojovali nějakou performance, jako jejich ateliérový plenér a zároveň to byla oslava nebo nějaký jako rituál. Teď nevím, jestli to byla rovnodennost nebo slunovrat nebo něco takového. A v ten den vždycky těch rovnodenností a slunovratů se běhá střítežská míle. Takže my jsme vlastně tam různě tak jako vyhastrošený, trošku jakoby i takový dožínky jako lidová tradice, návrat nějaký takovýhle jakoby průvodu vlastně tou vesnicí. Tak jsme se jakoby vlastně takhle přibližovali ke startu té střítežské míle a vlastně tam nás jako třeba přijali, jo. Tam nám dali i čísla a pak s těma číslama a s těma skutečnýma sportovcema jsme vyráželi, ale jako naším performančním způsobem, jakoby vykonat ten běh, tu míli vlastně. Někdo se snažil to běžet, někdo šel, každý šel svým způsobem prostě a prošlo se to. A pak je třeba oslava u toho pána doma, jo, tam se to třeba hodně propojilo.